Někdo sbírá odznaky, jiný cizokrajné známky, možná, že i ty taky nějakého koně máš. Někdo ježka v kleci má, jiný kanára či prase, jestli vás to zajímá. My zas máme tenhle zvyk, políváme jazyk, políváme jazyk, políváme jazyk, políváme jazyk. No, jo, na pivko. Na pivko. Jo, v pohodě. Letím. Mami. No co je? Mami, prosím tě, potřeboval bys mi 200. Budeš zas chlastat? Jenom tak na pivíčko, pokecat. Moc dobře znám to tvoje pivíčko. Pak budeš varit před dvěřma posranej, bez šepice. Nehraj to na mě, Kamile. Mami, to jsem nemohl přece být já. Jseš normální alkoholik, Kamile. To je strašně takhle denně chlastat. Já to mám pod kontrolou, mami. Dostaneš rakovinu prdele jako tvůj otec. Mami, Chceš nech takhle to. dopadnout? Mami, nech toho, to ne, tohle. Uchlastáš se k smrti, nebo umřeš na rakovinu, Kamile. Chcípneš na rakovinu, ty píčo. Ty vole, já ti říkám, že to úplná píčovina. Není to, tak je. Ty vole, tak si představ, vole, že seš gynekolog. A ty vole, děláš doktora svojí dceři, vole. Hovno, vole. Náš dědek byl zubař. Všichni jsme k němu chodili, celá familie, vole. Ty vole, to máš ale něco úplně jiného, vole. Představ si, vole, že je ti 13 a tvůj děda ti strká prsty do kundy, vole. A nebo ti šáhá na ptáka, vole. Hovno, vole, když tomu rozumí, tak přeci zasáhnout musí. To je pičovina, ty vole. To je další runda, pánové. Runda na kundy. Kundorunda. Runda na kundu mý matky, vole. Páč mě sere, vole. Že mě nechce půjčovat na pivo, prý abych nechlastal, vole. Hele, kdo ti volá? Ne. Jo. Jdi do kundy, ty kundo! Ty vole. Ty vole, to stejně musí být super práce, ty vole. Co? No gynekolog, vole, přece. To je mý vysněný povolání. To já bych dělat nechtěl, vole. Ty vole, teď si vem, vole, že ti tam přijdou ty 14letý poupátka. Teď ty si jim v těch jejich vonavých růžových lasurkách můžeš hrabat úplně beztrestně. A pak ti tam přijde 60letá cigoška s bíbrošem a s nukleárním výtokem a pracuj s tím, vole. Ty vole, nekaž mi to, ne? Ty vole, co to tam hraje za mrtku, ty vole? Tam pustit nějakýho Ozzyho, vole. Ta stíhej volá, vole. Ségra. Ty vole. Oni furt všichni otravujou. Nejsi pak. Já ještě nechci jít domů, ty vole. Mama, coming home. Mama, coming home. Ty vole, otevři, no. Čau, Segra, co tady děláte? Čau. Kamile, kde seš? Já se ti vůbec nemůžu dovolat. Máma je v nemocnici. Cože? Vždyť byla úplně v pohodě, když jsem ji odpoledne neviděl. Co se jí přihodilo? Padá to na rakovinu konečníku. Jak se to stalo? Máš to na hajzlová rupla. Ty kráso. Radši bych tam nechodil teďka bej tebou. Odvezli ji do nemocnice, tak se za ní běž zítra dopoledne podívat. To je snad jasný. Pičo, vole. Tak jak to vypadá, pane doktore? No, nebudeme si nic nalhávat, pane Perego.
Vaše maminka není v jednoduché situaci. Došlo u ní v podstatě k tomu, že nastal dvojitý arštwist. Jakoby takové víření konečníku. My tomu říkáme double arštwist. V podstatě se jedná o to, jakoby trávila řiď sebe samu. Rozjelo se bohužel u ní nedobré bujení, došlo u ní v pravém slova smyslu k řitní erupci. No a jak k tomu vlastně došlo, to je příšerný, ten twist, nebo jak to říkáte? Arštwist, double arštwist. Vaše maminka je čipera, podívejte se na to. Obávám se, že pravou příčinou bylo toto. Ty kráso. Kamilku, to jsi přišel. Mami, ty jsi měla ale vidět celá. Jak pak se cítíte, paní Perglová? Pořád to bolí, pane doktore. A co takhle velkou potřebu? Tu už jste zkusila? Asi 4krát. Já se na to podívám. Ale, vždyť vy tam nic nemáte. Sestři! Oni se asi odpal tubus. Pojďte s tím něco udělat. Něco s tím udělejte. Do hajzlu. Tak to vidíte, pane Pergo. My tady děláme, co můžeme, to jste se přesvědčil. Ale situace není jednoduchá. Vaše maminka je na tom velmi zlé a potřebovala by vystužit vnitřní řitní stěnu, stáhnout svěrač a ještě udělat plastiku otvůrku. A to jistě vidíte, že by to chtělo operaci. No tak ji operujte. No ale to stojí peníze. Každá věc něco stojí a tady to je poměrně nákladná operace, pane Pergo. A kolik by to stálo? Já mám asi jenom 15 korun. 15 korun. To by stálo 360 000, pane. 360 000 to neseženu, ani kdybych se posral. Pane doktore, nevzal byste si tyhle hodinky? Jsou poděrovy, mají neskutečnou cenu. Je to nejcennější, co mám. Mají určitě milionovou hodnotu. No, hodnotu určitě nějakou mají, ale pane Pergo, my to bereme spíše jako v penězích, eventuálně nám to můžete poslat na účet. Vaše hodinky jsou určitě cenná záležitost, ale zejména pro vás, pane Pergo. Tak já to zkusím našetřit. Ty vole, to je v prdeli, to nemůžu našetřit, ani kdybych se posral, vole. Tak vole, přestaň chlastat furt to pivo. To nenašetřím, vole, a máma umře, vole. To je morálka, ty vole. Je, nazdár. Tohle je můj kámoš Hřák. Říkáme mu tak, protože jako malý dostal lítajícím talířem do krku a od té doby občas místo mluvení říhá. Dostalo ho to do spousty trapných momentů. Tak kdo pak ví, kolik je 5x5? Jirko? Víš, já chci, aby to bylo poprvé úplně dokonalý. Takový magický. To je taky lásko. Miluji tě. Marie Horáčková, berete si zde přítomného Jiřího Pšeničku? Ano. A vy, Jiří Pšeničko, berete si zde přítomnou Marie Horáčkovou? Ano. A nyní se můžete políbit. Čau, kozomrdi. Sedej, vole. Tak co ty čuráku, vole? Co se tváříš jak boží umučení, vole? Ti umřela zlatá rybička, nebo co? Máma mu umírá v nemocnici, tomu spíš řekni něco povzbudivýho. Ne, hele, sorry, kamele, to mě fakt mrzí, ty vole. Ale chlapi, nemáte cigáro? A to už jako tutovka, jo, s tou mámou. Ty vole, potřebuju se na 360 000, vole. Nemáte cigáro? Potřeboval bych kurva sehnat 360 000, nemáme cigáro na tu operaci. Ty vole, sorry, jo, jsem vždycky hovno huliči, ty vole. Bába je hovno ulič. Cože, vole, jsi to řekl mojí mámě, ty vole. No, to je jenom taková hláška, ne, vole. Cože, jsem sračka, jo, ty vole. Já tě se repím, ty vole. Se do nás nebudeš srát, vole. Ty buzerante. Ty vole, Mike Tyson jako kráva. Ty vole, mě do mě žuchal, vole. Hele, Kamile, co jsi to říkal o těch prachách? Ty vole, potřebuju 360 000, jenom, vole, jinak mi, vole, matka umře na raka, vole. A slyšel jsi o tom turnaji?
O jakým? Hele, 3krát za rok se koná za městem turnaj, vole, v tajných bitkách. Vstupný je 3 litry a můžeš vyhrát až půl míče. A jak jsem na tebe dneska koukal, tak ty na to máš, vole. Poslední pro našeho No, bytkaře. ty jde do píči, vole. A vítěze. No, Čau, pičo, tak jak se dneska cítíš? ty vole, já jsem úplně marnej, vole. No já myslel na večer. Co je večer? Ten turnaj, vole. Včera jsme se o tom bavili celý večer. Budeš jim to tam natřít, pobereš prachy a zachráníš mámu, ne? Co? Pojď dolů, jsem u tebe před barákem, vole. Čau, vole. Máš prachy? Ty vole, jaký prachy? No ty vole, ty 3 litry, na to zápisný, jsi fakt dementkou. Ty vole, já nemám ani floka, to asi neklapne. Hele, a co ty hodinky po dědově, vole? Střelíme je, bude na zápisný, plus bude na kořálku, vole. Ty vole, to ani náhodou, k těm já mám velkou citovou vazbu. Tak mi za ně dal 2,5, takže ti budu muset Péťo půjčit ještě ze svýho. Ale to nevadí. Hele, stavíme se ještě u mě a já ti ukážu nějaký dobrý triky. Co ty na to? Sleduj, vole. Tohle to je nejtvrdší bitkařský film. Football Factory. Po chuligánech, vole. Rozumíš? Tam se to naučíš. Tak už je ti jasný, jak na to, vole? Jasný, vole. To musím být takováhle korba jako svině. Pak, vole, takový ten pravý hák. No pak už jenom ten kopanec, vole. Píčovina, vole. Ty se musíš nejvíc našňupat, vole. Podívej se v tom filmu, vole. Před těma bitkama vždycky šňupou a pak nejvíc sázej, vole. To je to, co potřebuješ. Ti to dodá rychlost a sebevědomí, vole. Pak pokosíš každýho. Jako toho mamrda, vole, včera. Ale to jsem jenom chlastal, vole. No a jel jsi jak drák, vole. Teď si představ, co bys dokázal světej, vole. Dáme ještě nějaký pivka a pak skočíme koupit nějaký matroš a budeš, vole, nezastavitelný. Tak jo. Co děláš, ty vole? Co to víš, dáš pičo? Hele, já jsem slyšel od Radka, toho Redatýho, že prý by se tu dalo něco sehnat. A co jako? Pervity, Co? piko, něco do nosu, vole. Do nosu. Velká pardubická, schopnovská metelice, co? To vy dva, jo? Jo. Tak pojď, no. No ty ne, plámo, ty počkej venku, tu tady kamarád od Radka. Pojď dál. Ty jo, tady to matro vaříte, jo? Do žlubu nic neviděl. Jo, jasně, sorry. No a kolik bys chtěl? No hele, já nevím, člověče, tak nějak normálně, asi gečko, Jen Gečko. snad bude stačit. A kolik máš peněz? Ale kolik to stojí tak normálně? No když seš tam, máš ráka, tak ty tam za 700. Jo, pecka. No. Tato, mám dva. Je počkej, mám dva. Je úřad, potom ti dám mezi toho, ty vole. Dobrý, more, nebo už to piči. Ty vole. Kolik chceš? Teda, Hele, gečko. jenom Gečko, 700 bráků. Tak jít. Taky. Čau. Co, jsi připravený, vole? Jo. Jo? Dej sem ruku. Ty vole, mě to asi urve rypák, ty vole. Ty seš drsnej, tak pojďem. Ty pičo. Zdar, pánové. Zdar. Přišli jste si vsadit, nebo budete soutěžit o hlavní cenu? Tady Kamil, vole, přišel nakopat pár prdelí, kurva. Jo. Ty vole, jsem to...
Ty už to páně asi trošku přehnal, Dobře, hele, vstupný 3000 a jméno a příjmení, poprosím. Napiš tam prostě Kamil, vole. Kamil. OK. No dobře, no, nikdo s podobným jménem tady stejně není. Prachy, pánové, můžete jít. Takže pánové, vítězem zápasu se stává Denny a další se připraví Oli a Tomáš Pochcádek Jánský. Tak Tomáši, už je to tady, čas dozrál, tvrdě jsme trénovali, tak to neposer. Jdi, ukáže si chlap. Nestanu tě, tati. No, běž na ní. Všechno proti tomu malému pochcánkovi. Hej Tomáši, neznáš bolest! Ty vole. Takže vítězem zápasu se stává Oli, zůstává v ringu a jeho další protivníkem je Kamil. Tak pojď ty, pizácká píčo. Ty vole, mě nějak buší srdce, vole. Jdi do nich, vole. To jsi pěkně posral, vole, ty debily. Seš močka, vole. To byla investice za všechny prachy, vole. Ještě mi dlužíš 5 kilo. A taky za ten perník, vole. To mi dáš, vole, ti říkám. Větší sračku jsem v životě neviděl, vole. I přes všechny moje rady, vole. Ten ho nasypal jak malýho kluka, ty vole. Kdybych tam byl já, vole, já bych ho roznes, vole. Ne jak tady pan Buzíček. Hej ty kámo, to seš ty vole. Hele kámo, ty vole, takovej šílený vejprask, ty vole. Ten tu nebyl od doby od sudeckých Němců, ty vole. Jsi dobrý blázen, ty vole. Je to chcanka, vole. Ty myslím, že už taky do prdele, ty vole. Ne, já myslím to vážně, ale fakt musíš dorazit, ty vole. To byla prča, ty vole. Na to ti sere, vole, pes, vole, přes se nechám, vole, zase zmlátit, vole, Ne, já to myslím vážně, hele, ještě trošku potrénuješ, ty vole, a dáš to, ty vole. Ten se nedá vytrénovat, Ale vole. ten se dá vytrénovat, to není problém. Hele Kamile, vole, fakt ses mi včera líbil, vole. Takže ti dám dobrou radu. Najdi poručíka Dana. S jeho pomocí ten skurvený turnaj můžeš vyhrát, vole. A to je kurva kdo, vole, poručík Dan. No, vole, s tím to máš vyhraný, vole, to si najdi, vole. Hele, tady ho najdeš, vole, už na tebe čeká. Hoj! Takže ty chceš, abych tě, vole, trénoval? No jasně, to bych strašně chtěl. Umíš se vůbec prát? No tak to je snad jasný, ne? Tak jdeme. Posed! Ty kráso! No máš se toho ještě co učit. No, to asi jo, ty vole, hlavně bych měl mít chlastat. No to právě máš chlastat víc, hlavně tvrdý, protože tvrdí tě stvrdí. Od teďka žádný pivo. A ráno si uděláš steak, protože ti to stvrdí svaly. Jo. A poručíku Dane, jak jste vlastně přišel o ty nohy? No teďka ti to právě chci ukázat. To je za první světové války, když jsme šli přes Alpy. A u Verdunu
Nás tam zlikvidovali jak starý hajtry. Tam jsem přišel od tady tu ruku. Tady to je za druhé světové války. To jsem narukoval do Wehrmachtu a u Kursku, největší tanková bitva. Tam jsme to dostali a přišel jsem o levou nohu a o levou kouli. Ty krásu. Pak jsem začal utíkat přes tady ty Sebnic, znáš to tady vedle. No. Přes Labe, tam se utopili kluci. Dunaj. Přišli jsme do Švýcarska přes Bodamské jezero. Dostal jsem se do cizinecké legie a ve 48. jsme šli do Indočíny. No a to je ono. A tam jsem přišel i o tu pravou nohu. Ty kráso, 3 světový. Vy jste pěkný borec, vole, poručíku. Pro dnešek je to ode mě všechno. Zítra se sejdeme u tělocvičny. A tady si vem tu flašku, která tě stvrdí. Tak a teďka tě naučím tajný chvat, co nás učil Obersturmbannführer, než jsme táhali na východní frontu. Najednou mi to zachránilo život. Jmenuje se to kotoul smrti, takzvaný Totzalto. Já jsem připravený. Tak pojď. Au! To píči, to je Tak teďka už víš to nejdůležitější. Čeká nás tvrdý trénink. Jedu do pekla! Jedu do pekla! Jedu do pekla! Jedu do pekla! Cesta je dlouhá a nebezpečná, možnosti různý a šance žádná. Jdem něco zažít, teď cítnou hlady, konečně víme, kam půjde. Tak co, Kamile, jak trénuješ? Ty vole, tak trénuju to. Fakt si začal myslet, že bych to mohl dát. No jasně, vole, s tím kriplem Danem to máš vyhraný, ty debile. Ty vole, do poručíka Dana se mi neser, vole. Si třeba vykuste čurák, já jdu do prdele. Ne, nazdar Kamile, ty vole. Tak co, vole, trénuješ, vole? To je jasný, chystám se na to, vole. Nekecej, ty vole. Ale už mám rozpis soutěžní dvojic, ty vole, vím, proti komu nastoupíš, ty vole. Hustý. No, vole, ten týpek se jmenuje Jarda Malík, vole. Je to takový místní mafiánek. Myslím, že už někoho oddělal, vole. A taky vím, že je skurveně závislý na automatech, vole. Chudák, vole. A dám ti radu, vole. Zkus si ho najít a třeba objevíš nějakou jeho slabinu, jako. Ty kráso, díky. Jo. Kamile, jdeš s náma na tah? Budem šňupat perník čurákama. To teda nepůjdu, vole, s tím už jsem dávno přestál a hlavně jdu do terénu trénovat s poručíkem Danem. Říkal jsem vám, že se z něj stala buzná, vole. Jdem, serem na něj. Hajl! Chlapi, tady máte toho slíbeného litra. A běžte se připravit na pozice. Ty vole, Dane, promiň, ty vole. Už jsem tady, vole. Ty debilové v rokáči, vole. A oni furt lili kořálku, vole. To nevadí, aspoň se pořádně zahřál. A teď přijdeme od teorie k praxi. Musíš předvíst, jak se dokáže zachovat v krajních situacích. Ty vole, já jsem připravený. Tady v tom lese na tebe bude čekat partička výtržníků, který mají za úkol tě zmátit. Tak jo, já jdu na to. Neříkám, že to bude jednoduchý. Možná u toho i zdechneš, ale je to strašně důležitý pro turnaj. Ty vole, tak já jdu na ně, vole. Kamile, dávej bacha. Ty chlapi jsou fakt šílení. Totální dementi. Vypatlaný magoři. Jdu na ně, vole. Tak, miláčkové, kdo první najde houbu, dostane koblížek. Držíš?
Tak pojďte, vy skurvenci. Ty vole, kde je? Už tady měl dávno být? Tak co? Umlátil jsem ty sráček smrti, vole. Moc dobrá práce, Kamile. Hej. Tak, a zítra ve 12 se sejdeme u Kašny. Půjdeme na oblídku. Tak to je snad jasný. Jmenuje se Jaroslav Malík. Narozen 1. října 1985. Když si něco umane, tak jde do prý přes mrtvoli. Je to fečák a gambler, ale zároveň přehnaný a surový rváč, takže si na ně musíš dávat majzla. Ale naštěstí mi známý dal nahlídnout do lékařských záznamů. A z toho fetu má v píči ledviny, takže když se do nich trefíš, tak ho pravděpodobně dáš k zemi. Aha, heleme se. Bolavej kotník. Tak to je výhra. Ty vole, tak ty se těš, Malíku, vole, jdu si pro tebe, ty píčo. Uvidím svoje kamarády, zaspomenou si na starý časy. Je mi jedno, kam po smrti půjdu. Je mi jedno, kam po smrti půjdu. Je mi jedno, kam po smrti půjdu. Nahoru. A nebo dolů. A nebo dolů. Dělej, Kamele, musíš se pořádně naučit kopnout do živýho. Výborně. Zítra je tvůj velký den. Se na tebe hrdej. Jdi si odpočinout. Běž do sauny. Dej si tvrdý, ať tě to stvrdí. Ráno si dej steak a odpoledne se potkáme před ringem. Díky, Dané. Nazdar, krasavče. Můžu se tady vedle tebe čápnout. No, tak pojďte, no. To je příjemný, já se vždycky tady tak krásně zapotím, ale tebe jsem tady neviděl. Já jsem tady poprvé. A je to tady boží, viď? Já se jmenuji Vlasta a ty? Já jsem Kamil. Krásný jméno. A ty jsi takový urostlej. Neděláš někde na pile? Ne, já teď nemám práci. Ale trošku trénuju, posiluju. A je to vidět. Tedy jak ty jsi zarostlej. Ty jsi jako lvíče. Král džungle a zvířat. Máš rád zvířátka? No, asi jo. A slimáček se ti taky líbí? Cože? Slimáček. Slimáček? Slimáček, to je takový zvířátko, který leze a dělá po sobě vlhkou stopu. Ty kráso, do prdele, vole. Páček, slimáček. Ty vole. Malík je mrtvej, vole. Cože? No, včera ho našli. Zadusil se kozím chlupem. Ty kráso, vole, to je jak z nějakého špatného filmu, vole. No, bohužel, vole, je to tak, takže zítra budeš muset nastoupit proti někomu jinému. Ty vole, to je v hajzlu, vole, protože já jsem byl připravený na něj. Ale co se furt drbeš, vole? Ale ty vole, sedím v sauně, ty vole, přijde buzna, vole, volízne mi rameno, něco mi tam vyskočilo, ty vole. Ale to je jedno. Hrozný. Kamile, ty vole, nechtěl jsem ti to říkat, ale ty na to fakt nemáš, vole. Tě tam zabijou. Ty vole, nezabijou, trénuju, vole, jako svině. To dám každýho, vole. Prober se, ty vole, teď umíš hovno, jenom chlastáte s tím beznovým čurákem, vole. Hele, vole, tak na poručíka Dana mi nešají, vole, to je válečný veterán, vole. To jsou žvásty, vole. Před 10 rokama ho tady u Jiříkova sežvejknul traktor, vole. A od té doby si hraje na nějakýho nacistického veterána. Je to vychlastaný chudák, vole. Hele, víš co, vole, tohle to já nebudu poslouchat, vole. Já jdu do píče, vole, fakt řáku, vole, jsi zmrt. Zítra to přijde. Já versus všichni ty zmrdi.
pobiju je do jednoho. Všechno se teď zdá tak snadný. Dělám to pro tebe, mami. A i pro tebe, Dane. Abys na mě byl pyšnej. Zítra to přijde. Teď už jen zasloužený spánek a ráno steak na posilněnou. Ještě bych prosila půl kila kuřecích krků. Tady máš krk. Ty prase jedno. Prosím vás, já bych chtěl tak půlkilovej kus hovězí flákoty. Flákoty. Nikdo se ani nehne, kurva! Já mám prašit, ty smrde. Okay. Hlavně klid. Dělej, kurva! Se jenom pohne toho prasu! Ještě klobásu. Cože? Klobásu. Chcete paprikovou, frankfurtskou nebo čabajku? Čabajku. Co je ty upocenko? Dane, hele, co jsme si, to jsme si. Kamil je mrtvej. Jaký Kamil? No ten, co to trénoval, vole. No tak to je v prdeli, vole. Dane, kurva, musíme pomstit jeho smrt. Musíme zachránit aspoň jeho mámu. Už mi nic neříkej. Dneska večer nastoupím místo něj. Vážně? Dík moc. To zvládneme. Nazdar, pánové. Kde máte Kamilka? Kamil je mrtvej. Cože? Napiš tam poručík Dan. Nastupuj místo něj. Dobře, poručíku. Tak dál. Takže pánové, nyní nastoupí poručík Dan a Oli! A pojď ty trupe. To sposlal. Už tam bazura, ty vole! Filipe, seš tady? Prachy, Filipe! Prachy! Nikdo nehlídá. Vole, kde je ten půlčík? Ty vole, ten čurák ukradl prachy a vzal nohy na ramena. Ty vole, ty žádný nemá. Jdeme najít zmrdá. Rychle, tu. Zaběhni na roh. Musíme se schovat. Je ta letka. Viděl to. Dane, díky moc za pomoc. Moc to pro mě znamená. Kamil mi byl fakt blízký, byl to dobrý kámoš. A promiň, že jsem o tobě tak hnusně mluvil. Jde vidět, že jsi kámoš. A slipy, kdyby mě dostali, že dáš prachy na operaci Kamilovy mámy.
Seber se houčky, zaměstí se. Tak pojďte vy, upocenky. Pane doktore! Co tady děláte, člověče? Prosím vás, mám tady peníze na tu operaci. Musíte zachránit Kamilovu mámu. Tak Pergl nakonec ty peníze sehnal. Jo, tady to je. No do týdne bychom jí mohli operovat. Vážně? No uvidíme, co se s tím ještě dá dělat. Tak děkuju moc krát. Mějte se. Mějte se, nashledanou. A teď si tě to krásně omrdám, ty píčo. To je žůžo! You say that I don't love you enough, that I don't do all the stuff. But listen here, honey, well, I must say that, baby, I love you my way. Well, I love you my way. Baby, I love you my way. Well, you're always upset, but you're making me mad. I want you to love me, but you say I'm bad. You think that I have you just for a play, but baby, I love you my way. Well, I love you my way. Baby, love you my way. Yeah, get it, man. Well, you're always upset, but you're making me mad. I want you to love me, but you say I'm bad. You think that I have you just for the play, but baby, I love you my way. Well, I love you my way. Baby, love you my way. All right now, go. Baby, I love you my way. Baby, I love you my way.